S průvodčem mluvíš ty. Tak, jedeme vlakem do Sintry a jedeme na černo, takže super. Uvidíme, jestli nebudeme platit pokutu. Jsem z toho celý potom. Tak jsme pokutu nedostali, akorát jsme zjistili při výstupu z vlaku, že tam jsou turnikety a že se nedokážeme dostat ven. Tak jsme byli ve stresu, utíkali jsme i před průvodčím, který nastoupil těsně před zastávkou. A turniket jsme prošli tak, že jsem přiložil jízdenku a cvaklo mi to batoh a ostatní prošli tou mezerou za mnou. Šlapej, jdeme. Tady je sračka. Tady je sračka. Tak jsme v Sintře, zrovna jsme se vydali na Hrádek Pené, nádherný. Pené se jmenuje asi po těch těstovinách. Je to tady hezký. Prohlídka parku stojí 10 €, se zámkem 20 €. Tady je hezký výhled a i počasí nám vyšlo. Tady je takový nádherný výhled. Krásná džungle. Krásná džungle. To bylo. Dobrý. Něco si přej, potichu, hoď tam tu minci a hlavně ať tě nikdo nevidí, jo? Rozhlídni se.
Nikdo tě nevidí, tak tam hoď. Na zdraví. Oboma rukama. Čau, čau. Pukni si s oboma rukama. Ty máš takovýhle kotlík na hranolky, jo? Jsou smělý. Tak dobrou chuť. Děkujeme. To je nádherná příroda, úplně nejkrásnější, co jsem kde viděl. Jako viděl jsem Portugalsko, jak vypadají lesy, ale národní park jsem neviděl, je to úžasný. Takže doporučujeme do Sintry, kdo se vydá na zámek nahoru nebo na palác, tak vyjet ho nahoru asi klidně jako Boltem nebo něčím. Bolt se nám tady hodně osvědčil v Portugalsku. Stojí to pár korun a akor když je vás jako víc, tak se to kolikrát vyplatí víc než jako MHDčko. A takhle ještě tam ukážeme. A je to bomba, takže vyjet nahoru Boltem k paláci, ušetříte si nohy a pak jít si prohlídnout palác a pak pěšky projít celý ten národní park, tu přírodu, tak projít z kopce dolů pěšky a i to dá jakoby zabrat a je tady to hodně co vidět, takže nádhera.